Dobrý den, jmenuji se Miroslav Hedvičák a vítám vás na Měšťanském domě ve Svobodě nad Úpou, která je vstupní branou do východních Krkonoš. Náš penzion je na náměstí. Provozujeme ubytování ve dvou a čtyřlůžkových pokojích. Restaurace je vyhlášená hlavně krkonošskými specialitami z bramborákového těsta. Dále pro sportovní vyžití máme čtyřdráhový bowling. Můžeme nabídnout také saunu a poskytujeme relaxační masáže. V okolí doporučuji návštěvu Černé hory a nejvyšší hory České republiky Sněžku. Přijďte, jste všichni upřímně vítáni.